Milé děti, dneska jsem se rozhodla, že vám natočím video o zvířatech, které žijí s lidmi a jsou pro ně užitečná. Prvními z nich jsou včely. Včely chováme kvůli medu, ale také proto, že nám opylují naše rostliny. A takhle to vypadá ve včelím úlu. Kur domácí, slepice, kohouti a kuřata jsou asi naše nejužitečnější a nejrozšířenější zvířata. Lidé si pochutnají na jejich mase i vajíčkách na různé způsoby. Ovce nám dávají maso, mléko a vlnu. Z vlny se pletou svetry, čepice, rukavice, ale také se z ní šijí přikrývky a také se s ní zateplují domy. Kozy patří mezi savce. To znamená, že po narození se jí mateřské mléko. Husy patří mezi ptáky. A skupiny, které tvoří, nazýváme hejna. Když mluvíme o prachových peřinách, jsou často naplněné právě peříčky, hus a kachen. Možná se ptáte, proč lidé chovají pávy a pávece. U zámku to bylo pro jejich krásné peří, které tvořilo ozdobu k již vznešenému obydlí. Ale chovají je také na ochranu, protože pávy jsou výbornými hlídači. Králík. Někdo ho chová pro radost jako domácího maslíčka a jiní je chovají pro jejich výborné maso a pro kůži, kterou pak využijí v odívání. Lidé chovají psy, nejenom proto, aby je hlídali a hlídali jejich obydlí, ale i proto, aby jim přinášeli radost. U lidských obydlí najdeme často kocoury a kočky. A chytají myši a jiné drobné hlodavce. Wendy. A tady máme koně. Koně jsou tažná zvířata. Lidé je zapřáhali do povozů a cestovali s nimi po světě.